Tak, Izabela nám tady krásně leží, čeká, až půjde festival kadaňský. Taky se vlastně je to pohodlný. A tady se podíváme na panorama města ještě velký. Tady máme nápis přímo, tak se půjdeme podívat na ten nápis tady. Co nám to tady dali. Aha, jasně. Tak. A my jdeme tudy dolů. Tak, Až si to zastavím. tak. Jdeme dál. Jestli na to kouká bezdomovec. Tamhle zpěte. Je to tam pohodlný a na vás bude svítit sluníčko. Kde je sluníčko? Kde je sluníčko? Máme nahoře, máte sluníčko. Takže tak. Jdeme dál. Tu jsou hradby ještě, wow. města. A teď jdeme dolů. Teď jdeme pod hradby dolů, ano. Jdeme dolů. Tu jsou nějaký, tady máme možná také, ještě tady nějaká, když tady máte zákaz, tak tam můžete spát, protože tam máš v okna a vchody dva. Takže tak, aby jsme nás nejdou. Tady počkej, nebo jsou tady kameny a ještě kvůli to vypadnu. Takže tak. Dáme ten kostelíček. Koštaláčák. Tu mě včela šla do záberu. Tady máte popelnice bezdomovce. Ne, nic proti bezdomovcům. Nic jako proti bezdomovcům, ale fakt mají tady v Kadani